Philips v letošním roce představil nové modely od vlastně úplně té základní řady, 4500, kde je zástupcem 32-palcový HD televizor s to úplně základní technologií 10-wattovým zpracováním zvuku. Dále potom jsou to modely, které jsou už Full HD panel a začíná to na malých úhlopříčkách 22-24 palců v 53-03 řadě. Pak je tady takový trochu, řekněme, speciální model 54-03, který je vhodný, řekněme, pro někoho, kdo třeba jezdí na chatu, na chalupu, do karavanu a podobně, protože má 12-voltové napájení, což je super. V dalších modelech potom jednak větší uhlopříčky, jednak barevné provedení v černá, bílá, designově. Další speciální model ve 24 palcích 5703, což je vlastně televizor a zvuková základna v jednom. Takže pro někoho, kdo rád poslouchá hudbu, tak má klasickou televizi s výborným podáním zvuku a když si řekne, že už ho to sledování televize nebaví, tak si k té základně přes Bluetooth připojí svůj mobilní zařízení, mobilní telefon, tablet, počítač. Takže to je takový extra model. U těch vyšších potom modelů, tak vlastně už se dostáváme do sféry Smart TV. Základní modely Smart TV 65-67 modely, které jsou postaveny na novém uživatelském rozhraní s označením Safi. Modely, které mají dobrý zvuk, dobrý obraz a vlastně i zajímavý design. No a od řady 7300 už máme Android, který potom je vlastně ve celé té škále až do OLED řady 973 v letošním roce. Určitě nesmíme zapomenout na Ambilight, který už začíná vlastně v šestkové řadě, 6703. U všech modelů je třístranný Ambilight, zachovává vlastně nastavení toho Ambilightu tak, jak byli zákazníci zvyklí, to znamená sledování videa, sledování hudby. Někdo se zeptá, proč sledovat hudbu, nebo proč použít Ambilight na hudbu. Když si někdo zákazník pustí YouTube a ten klip, řekněme, není tak úplně obrazově záživný, tak si můžu přepnout na zvuk, aby ten Ambilight vlastně sledoval zvuk a stává se mi z toho vlastně barevná hudba, kterou si můžu nějakým způsobem zase ještě nastavit. V letošním roce samozřejmě přibydou u několika modelů i úhlopříčky 75, takže zákazník, který si řekne, že chce hodně velkou úhlopříčku, tak má možnost si vybrat i tu opravdu velkou v 75 palcích. Ako je to s OLED televizory? Je o to záujem? OLED technologie určitě je zájem. Samozřejmě někdy k tomu přispívá i trochu negativní reklama v rámci konkurence, protože zákazník, který OLED ani nezavadil, tak najednou slyší, že je nějaká technologie, že se něco porovnává a začne se o to zajímat. Jde se podívat třeba na prodejnu, tam zjistí, že to vypadá zajímavě, ukazuje to hezky. No a ve spojení s technologií Ambilight, tak je to úplně perfektní. A pokud zákazník používá Android v mobilním telefonu, v tabletu, popřípadně v nějaký jakoby Android PC, tak určitě v té televizi nebude zklamán. Ten Android se tam chová naprosto standardně jako v každém jiném zařízení. Umožňuje stahovat aplikace, hrát hry, používat tu televizi vlastně běžným způsobem. Když k ní připojí externí klávesnici s myší, tak vlastně i ten komfort je super. A pokud chci hrát hry, tak můžu použít i vlastně gamepady, nějaký ty ovladače, takže i v tomto ohledu. Letošní novinkou, která bude postupně přicházet vlastně do toho androidového trhu, abych tak řekl, tak je Google Assistant, který už bude vestavěn, nebo respektive součástí toho operačního systému. Pro plně anglicky hovořící zákazníky je to bezesporu užitečná věc. Play fireplace video. Place videos on YouTube. So as you can see, the Google Assistant is launching YouTube and it will launch the content for which I asked. Change lights to red. Sure, change the 7 lights to red. Change temperature to 30 degrees.
Okay, setting the thermostat to 30 degrees. V okamžiku, kdy Google uvolní další jazykové verze, tak potom i vlastně pro náš trh, protože to už nebude jenom o vyhledávání, ale bude to i o ovládání. Ve spojitosti třeba s Google HomeKit, popřípadně s žárovkami Philips Hue, už to není jenom o sledování televize, ale vlastně ovládání kompletní domácnosti. Nový obrazový procesor P5, který spojuje v jednom procesoru všechny složky zpracování obrazu. Ve spojení s právě OLED technologií, tak vlastně řekněme, nebudem se toho použít toho slova, ultimátní kvalita obrazu a ve spojení s Ambilightem perfektní divácký zážitek. Pro 2018 jsme připravili kompletní range nových produktů od základních čtyřkové série až po devítkovou sérii. V devítkové sérii budou už pouze jenom OLED. Představujeme čtyři nové řady, dvě v devítkové sérii a dvě v osmičkové sérii. Rozšiřujeme sedmičkovou sérii o dvě řady. Pokud porovnáváme rok 2017 a 2018, tak některé modely, které byly v roce 2017 v řadě 6, se posouvají do řady 7. Specifikace zůstává stejná, ta logika, která zatím je ta, aby jsme se srovnávali s konkurencí, to znamená, to, co jsou naše sedmičky, jsou i konkurenční sedmičky. Je záujem o OLED v televizorech hlavně? Velký. Velký, je to především nová technologie. Myslím si, že ten hlavní zájem jde od těch lidí, kteří jsou orientovaní na ty novinky. Ale samozřejmě ostrost obrazu jako taková, design, ten kost. Za poslední dobu nám i ta cena už není tak vysoká, jako byla před, řeknu, třemi lety. A rozšiřuje se to portfolio. Takže myslím si, že to jsou ty hlavní argumenty. Proč? The biggest advantage of P5 is that we are working on five areas. Najväčšia výhoda procesora P5 je v tom, že sme pri ňom pracovali na piatých oblastiach. Doteraz sme sa sústredili na kontrast, ostrosť obrazu, presnosť farieb a teraz prichádzame s piatým pilierom. Tým je zohľadnenie kvality vstupného zdroja, obrazu a zvuku. Chceme zabezpečiť, aby sa pre každého dosiahla maximálna kvalita obrazu pri každom type zdroja. Či je zlý alebo dobrý, vždy by ste mali dosiahnuť výborný výsledok. Pri každej kvalite vstupu, či už ide o analogový alebo digitálny zdroj, 4K alebo VGA, či je to statický obraz alebo rýchle scény, my dokážeme vo Philipse vďaka technológii Perfect Motion dosiahnuť maximum.